Dobrý den, ahoj, já jsem Tom Artway. Rád bych se s váma podělil o mé zkušenosti s aparátem Bose L1 Pro, a to ve třech variantách 8, 16 a 32. Produkty Bose mě provázejí již nějakou dobu a může za to trošku můj kamarád Maťo Harich, který mi 4 nebo 5 let dozadu ukázal ještě starou L1. Nic podobného jsem v životě neviděl a byl jsem to úplně odvařený. A tou dobou vycházela S1, malé kombíčko, které jsem si hned pořídil a projel jsem s ním kus Evropy a občas ho vemu na nějakou menší akci. Než vám budu vyprávět o mých zkušenostech tady s těma třema aparátama, tak si dovolím zahrát kousek mojí písničky Can't Wait. I bought 2 tickets for your favorite band. I hold them tight in my clammy hand and I strain to see if you're walking in. Then I turn to look again. Can't wait till the moment I get to see my days are spent just dreaming about you. Can't wait for your love. Till the morning, so weak about night to spend just making her minds up. Can't wait for your love. Can't wait till the moment I get to see you. My days are spent just dreaming about you. Can't wait for your love. So weak about nights we'll spend just making our minds up. Can't wait for your love. Občas se stane, že jedu na koncert, u kterého dopředu vím, že není aparát, anebo je tam aparát, který není úplně dle mých představ. A v takovém případě si vemu sebou jeden tady z těch aparátů. Tak třeba, když jsem hrál kamarádce na svatbě, na obřadu, pár písniček a DJoval, tak jsem si vzal 8, 16 jsem si vzal na své akustické turné po zahradách a 32, takže opravdu na větší koncerty třeba pro 200-300 lidí. A přátelé, je to všechno velmi kompaktní a snese to opravdu každou akci, takže 16 jsem vzal třeba na narozeniny mého strýce, který slavil 60. A měl to velký úspěch, prej to byl takový randál v noci, že to šlo slyšet až do vedlejší vesnice. Dnes je to opravdu o mých zkušenostech tady s tím aparátem, takže to nečekejte ode mě žádné velké frekvence a podobně, ale přece jenom vám ukážu, co to všechno umí. Pojďme na to. Všechny tady ty L1 mají společnou jednu věc a to je tady ten zadní panel, kde máte dva vstupy zpěvnu linka a jeden vstup na Bluetooth nebo AUX. A jedna z těch nejlepších věcí na tomto podle mě je nově vystavěný tone match, kdy je vystavěný mixáček, kdy si ho přepínáte tady těma knoflíkama. Takže volume, výšky basy a super krásný reverb. A má to fantomové napájení, což taky uvítám často, protože mívám kondenzátorový mikrofon na zpěv. A tady má na masteru ekvalizaci, buď hrajete živou hudbu, nebo posloucháte hudbu, anebo je tam mluvené slovo. No a co mě na tom ještě hodně baví, je to, že to jde celé ovládat přes aplikaci, přes mobilní telefon. A to vám teď jdu ukázat. Stáhnete si aplikaci a to samé, co na tom aparátu zezadu nastavujete si tady ty věci a je to super rychlé. A jednu věc, kterou jsem nevěděl a kterou jsem nedávno zjistil, že si tady můžete najít charakteristiku vlastního mikrofonu a třeba Neumanna, že jo, a nastavit si tam, anebo snímače, co máte na akustickou kytaru. Super věc. Jak už jsem říkal, často sebou vozím kondenzátorový mikrofon a u tady toho aparátu vy nesedíte za ním, jak to bývá normálně, ale ten aparát je zároveň vaším monitoringem, takže to vypadá takto na koncertě a nemusíte se bát o zpětnou vazbu, o takovéto pískání, protože i když tady mám ten kondenzátorový mikrofon, tak si ten aparát s tím moc dobře poradí. Všechny tady ty tři aparáty samozřejmě hrajou božsky. Je to radost na to hrát, radost to poslouchat. A musím říct, že i když do toho drbu trsátkem,
jako život, anebo vybrnkávám, tak to nějak dynamicky se srovná, nevím, čím to je. A ještě jedna věc, od té doby, co občas vemu na koncert tady ten aparát, tak nepotřebuji zvukaře, protože je to jednoduché, nastavím si to sám. A to nechápu, jak kluci holky s Bose dělají, ale ať už stojím tam v místnosti vpravo, vlevo, vepředu, vzadu, tak mám pocit, že to hraje prostě všude stejně. Přece jenom je tu jedna taková drobná věc, na kterou je třeba dávat bacha, a to je materiál těch basáků a spodku 32, a to je, že je to vyrobeno z plastu, který je trošku náchylnější na odřeniny, jo, podle mého názoru. Takže co nejdřív ho hodit do nějakého futrálu a nebo kejsu, shodou okolností Bose takové obaly začal vyrábět. Vždycky, když si jeden z těchto aparátů vemu na koncert, tak už to není tak, že by po koncertě někdo přišel a pochválil mi to, jak hraju nebo jak jsem zpíval, ale ti lidi jsou úplně zblázení do toho zvuku, řeší, jako, jak je možné, že to tak hrálo. Ať už je to to živé vystoupení nebo reprodukovaná hudba. Takže písničkáři, písničkářky, zpěváci, zpěvačky, DJové, DJky, všichni, kteří máte rádi krásný zvuk a neradi se taháte s různýma kabelama, mixákama, monitorama, tak doporučuju. No a na úplný závěr bych rád poděkoval firmě Basis, která mi občas tady ty aparáty zapůjčí, za což jsem moc rád a vděčný. Přátelé, ať vám to hraje, mějte se krásně. Děkuju za pozornost.